Vítejte. Vítejte v Německu. Koliba. Sousedí z východu ve východním Německu. Ti Slováci byli vždycky takový hodně progresivní. Dobře, bratři. Podíváme se, jestli mají Mac Pro. Palcový MacBook Pro. Jako většině lidí by samozřejmě stačil iMac Pro, ale já o něm vůbec neuvažuji, protože má lesklý monitor. Zajímá mě Mac Pro. Nemají. Je vidět, že jsme ve východním Německu. Přeci jenom bych se pozastavil nad tím, jak nám ho odprezentovala přednostně iJustine. Jako myslím si, že jsou tady větší odborníci, kteří by nám mohli ukazovat, k čemu je Mac Pro určený. Ticho! Ti Němci tak zvou, to není možné. A podobný pocit mám i v Česku. Třeba když se prezentuje, když má někdo k dispozici MacBook Pro. Věřím tomu, že jsou tady větší odborníci, kteří by nám ukázali jeho výkon a jeho správné využití. Nemyslím si, že jsou to jenom hry. Daddy Schlumpf. Das ist egal. Ukaž jim, co máme. Monika. Ale k tomu by vám mohl říct takovou zajímavost. Za mě Šmoulové nebyli. Já když jsem byl malý, nebyli. Oni byli, ale až později. Hlavně byli. No jasně, ale tak jako ty, když byla malá, tak už bylo po převratu. A já jsem je samozřejmě znal z Německa. A protože jsem vůbec nevěděl, že u nás to budou Šmoulové, tak jako dítě jsem jim říkal Šlumfíci. Zajímavá doba, zvrácená trošku. Protože prostě něco nebylo. A teď to máme i v podobě potravy. Pod celým tím náměstím, kde jsou ty vánoční trhy, je obří parkoviště. Takže vlastně to nemáme vůbec daleko. Dá se to stihnout všechno za jeden den. Ale protože my už nejsme tak rychlí, nemyslím stářím, ale stavem, no tak tady máme hotel. Když jsme se měli, tak jsem posunul na sítě pohodovou rychlost, to znamená nějakých 170 km za hodinu na německé dálnici. A to je tady tím nádherným, legendárním, možná už i 12 let starým Audi. Psali jste mi tam, že mi tam něco svítí, nějaká kontrolka na motoru. Buďte v klidu. To auto má najeto 300 000 a ta kontrolka tam svítí už 100 000 km. A protože jsme ubytovaní, tak samozřejmě následuje prohlídka pokoje. Dveře, chodba. Z chodby se volně přesuneme do koupelny. Koupelna. Prostorné umyvadlo. Zrcadlo rozdělené na tři části a k tomu malé zrcátko na to nejmenší, co vás může postihnout. V koupelně samozřejmě nechybí malá pozornost, včetně mídla, krásné vánoční dekorace a telefonu, kdy si můžete zavolat na recepci. Pracovní stůl, televizní stůl, lampa, lampičky a pozor, jedna úplně mini lampička. Další telefon, můj telefon. A v tomto rozlehlém pokoji máme dokonce třetí telefon. Nad postelí se nám tyčí tři nádherné obrazy drážďanských listů. Jsme ubytovaní hned vedle Frauenkirche. Doufám, že to jako brzo stichne, protože potřebujeme se vyspat na zítra. Venku už nikdo není. A tady ten monitor v ekologickém Německu svítí nekřesťansky před kostelem celou noc. Máme za sebou snídani. To bylo to vynikající. Maruška snědla, co mohla. Ještě tam měli takovou jako dekoraci. Perníkovou chaloupku. Tak jsme uvažovali, že to taky zžereme. No a teď už se díváme na ozdobičky. Echt ozdoby. Jako samozřejmě jsou to takové lapače prachu.
tady moc pěkný. Říkal jsem si, že bychom se na to podívali z výšky. Máme tady drona. Je to jenom prezentace v hotelu, ale nádherná. Podle kvality obrazu to vypadá minimálně na Phantom 4 Pro, ale možná je to Inspire. Zpátky do města. Vidíte to? Medvědy se nám podařilo vyhnat do východního Německa. Normálně okraje od pizzy nechávám, ale Pizza Hutu si je můžete nechat naplnit sýrem. Takže je těžké cokoliv nechat. Máme pojídlo, naše hodnocení. Pizza Hut v Německu rozhodně nechutná jako Pizza Hut u nás na nádraží nebo u nás v obchoďáku. Ale samozřejmě to není jako pizza v nějaké výborné pizzerii. To zase jako ne. Víte, co to znamená? Milka, echt Milka. Kdybyste viděli ten přístup těch prodavačů, protože oni těch, co mám rád, měli málo. A ten pán, přestože dělal lahve úplně někde jinde, tak prostě neváhal a šel se podívat do skladu, jestli mají další. Německo. Východní Německo. Bravo. Sice to bude znít jako v kostele nebo někde na Facebooku, ale kdyby se měli rádi sami sebe, hlavně sami sebe a ten vlastní život, tak si myslím, že by to tady nemuselo být. Mějte se hezky a hezké svátky. What a feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here. I guess that spring and summer, they're all fine. But I've been waiting for the season that's mine. So let it come, yeah, let it come.